Currently, you saw Joshua Miller and Miska. Zde byla spíš Minecraft. A já jsem si mluvíš jednou, tak už tady prostě jsem na onom světě a asi jsem si prostě řekl, že tady že budu hrát na serveru Eclapsenčeka.eu a už je to když zdravou postýlku, když se týká pan pro zasadit, protože můžete vidět můj home. Napíšeme ho, no, to bylo rychle. Tak. Tohle si dáme sem, to dáme sem. Takže jenom podle semka. No a protože jsem vám chtěl to něco dát, tak jsem si řekl, že prostě natočím Minecraft. Tak tady už mám něco takového, které vidíte, že tady jsou do půlky, že to je build, tak se omlouvám. Asi pojďme si vezmeme nějaký vykrafit ty goldy. Že toho mám vážně hodně. Prdele. Šup. Asi se možnou, tak tu máme i kvízy. Jo, že už tady uhádl. A ještě jsem si, jo, ještě ty bodky. A tady můžete vidět, že mám železný brnění. Takže já tohle odložím. Šipka, šipka, šip. Šup, šup, šup. Hop, hop. A budou goldy. Takže kdo jste chtěli, tak samozřejmě dole v popisku možná video vám dám odkaz. Nebo prostě vám dám, jak jsem říkal, prostě IPčko vám dám. Ale to je na verzi 1.9.2. Teda je to na verzi 1.9. Je na devítku, ale se to přežijete. Takže mám sync sat. Jsem ho všenou. A já si teda teleportnu na toho Georgamena. Jste viděli, co to je. Takže tady bacha si dostanem. Budu muset. Ještě jednou. Já si můžete vidět, že mi napsal, teď nemůžu. Já určitě teď nemůžu. Takže my jdem dodělat to, co jsme chtěli dodělat. Pokud si říkáte, že mám hacky, tak nemám, ale chtěl bych je mít. Takže tak, že bych měl hacky. Kdo to nevadí, tak já to mám, je to v HDčku a natáčím to přes tablet. Protože tak mi je to v ohlišení HDčku. Takže tohle, tenhle díl bude o tom, že asi, že doděláme tady tu moji farmu. Je už mám jeden stack. Tak to tam jdeme zasadit. A teď, pokud jste si všimli, tak tady tohle je kamarádovo, protože já si už na tohle se nehraje, nevím jak dlouho. A tak jsem se prostě rozhodl, že to tady dodělám. Protože když mi říká jeden ten Minecraft, tak jsem si vlastně rozhodl, že to dodělám. Ještě tady. Tak tady. To je ono. Takže pokud byste měli zájem, tak dole v popisku videu bude samozřejmě na IPčko. Myslím, že jsem to chtěl udělat z kamene, ale proč to neudělat jiný? No tak ty tohle rozbořím a udělám to z kamene.
Kayak kamera. Tunggu dulu kamera, tunggu dulu kamera. Ya, nih. Cari kamera, kamera. To pak udělám taky. Takže tady. Fakt jsem nechtěl. Super, jo, dobrý mouku. Měla jsem na to bude trošku sekat, ale to snad nevadí. Krásný tady bude. A ještě schodky by to chtělo. Takže tohle si uložíme. Šup, šup, šup. Tady jsem. Myslím, že můžu vidět, tady to. Pasujeme vždycky na levice, jenom po metru. A už tady vědí, vlastně nemám, ale je prostě ty... Auk! Ty zmrde! Auk! Tady vyexpím, jdem na něj. Fakt toho jen takhle zvládnu. Co je nějaký písek. A, ty smrde. To na mě čeká. Ha. Ale já mám ty kosti, ty jsou hrozný svině. To jako, to neřeš, to jsou hrozný svině prostě. Oni ubírají, oni to tak ten noč to udělal tak debilně, že prostě, že vám oni budou ubírat tři normálně srdíčka. Tři srdíčka vám budou ubírat. Minule vám ubírali maximálně tak dvě. Možná i míň, já nevím. Ale prostě podívejte, co ten noč jako udělal prostě s tím. No, to je paráda. Jo, takže já bych to asi pro tento díl ukončil. Zahrádku jsme krásně udělali. Ještě tady to, jestli bych to udělal již kamený. Ještě jako... Ještě tak... No super, zase mám tu kamení. Takže už to vidíte, že tady není to, takže ta cesta, že půjdu se do home. To je pro nějaký cobblestone. Stačí teďky 27. Ne, proč mám takovýhle lagy? Proč? No, takže... tohle asi dokončíme v příštím díle, protože já to vážně neumím se představit, proč mám takovýhle lagy. Takže... Takže nic. Toto už se teda vážně přehřívá. Počkejte, ještě to doděláme, zkusíme to dodělat. Píče, už jsem vlastně nějaký dom. Prdele. Takže dáme pole na samouhle, kde vás se vidíte maximálně v půlce. Takhle jako prostě zasraný. Jak vás se vidíte maximálně v půlce, tak se moc omlouvám. Kámen jsem teď nenastal úplně tak parádně. Takže tady dodívám a končíme. Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte like, určitě dejte odběr, koment. A já se vám potom zatím loučím a tím. Ahoj!